Nějaké divné znaky, snad to funguje, nevím. Vidíme, funguje to. Vlastně teď jsme si to zlepšili tak, že místo toho, abychom vypisovali divné názvy těch testů, tak můžeme napsat název toho testu name a pomocí indexu přistupovat k hodnotám parametru. Jo, 0 reprezentuje Ačko, jednička reprezentuje Bčko a dvojka reprezentuje result. Takovým způsobem dokážete přistoupit na hodnoty těch parametrů v názvu toho testu. Je to jakási ekvivalence display name, to, co jsme si učili na předchozím cvičení. Good. Nechám tady na chvilku tento základ, ať všichni to dokážete obsat a já mezi tím jdu rychle pokud. Podle správnosti by to mohlo být resources jako test, source directory. No já když se zkouvám ještě s jedním, tak on dostane. Tak ano, ale testy se dávají do testů sources a resources pre main se dávají do main resources. Je to tak? A tam to bylo automaticky malé, ono prostě se dá new directory. Tam, a tam by mělo být nový resource, to ono jde to už, je zmarnalo v pohodě. Opravdu, takže já si tyhle data.cz dostanu sem. Bum. Teraz to máš. Jep. Díky. Slide a teď? Tak
вторая страница? У тебя вторая открыта, нужно четвертую открыть. Она почему-то подчеркивается. Что? Это да, Юпитер. Парамс. Это подчеркивается? Ты должен загенерить. Правой кнопкой. Generate, да. Забыл. Да. У меня не требует этого. Я там просто Maven, надо сделать Maven Reload Project. А ты делал Maven Reload Project? Я в прошлый раз делала, я в том же файле это правая кнопка Generate Maven Reload Project, да? Да? Да, Generate. Или как ты сделал? Maven Reload. А мы тут проходили, да? Ну так, смотрит на него, да? Сейчас, конечно. Ты помнишь? Что ты говоришь? И тут тест. Да. А ты пробел лишний не сделал? Да. Тест постановлен. Ну ладно. Ты просто для теста должен какие-то параметры прописать. Я думаю, что пропустил. А что ты с прошлого не возьмешь? С прошлого не возьмешь. Скинь тест в лист. Jasonu, nebo číst od někud jinde,
tak můžete napsat custom metodu, která bude ty argumenty poskytovat. Jo? Dokážete si představit, že tak v tom, té metodě dokážete napsat cokoliv. Třeba dokážete, nečtete soubor, z toho souboru nějakým způsobem vytáhněte ty parametry, které potřebujete, a pak ty parametry vrátíte. Jo? Jako já jsem to nikdy nedělal, já to prostě už o úroveň vejš to testování, většinou vám stačí načítat data z testovacího souboru, který se jmenuje data.csv. Ceny jako hovované, to jsem rád. Test testovací čtr. Co? Dalšího? Co dalšího? CSV source values, tak to je to, to je příklad těch parametrizovaných testů. Jestli někdo nestíhl, tak to dokáže skopírovat z cvičení. Tohle nechci ani testovat. To je hodně práce na muziky. Další, co tam dělá, tak vidíte, máme jenom půl hodinu za sebou, máme spoustu času. A všem všechno funguje. Já už vím základní princip. Všechno uděláme a pak si to nějak dopíšete. A nic, jdeme těžší část toho cvičení a to je nějaká motivační úloha. Byl jsem docela překvapen z toho, že není úplně easy. Jako vždy, ale opravdu musíme něco udělat a nějak na tom zamakat. Prosím vás, stáhněte archiv projektu. Jestli vám to nejde, tak ten archiv dokážete najít ve složce refactoring. Rozbalte si to a otevřete idei. A jak to nějak zainventovat, že ideál by to otevřeli nějakou způsobu? Na tom, jak to něco děláte. Tak pojďme si to stáhnout a já si to zkusím otevřít mezi tím. No, a to bude nový projekt? Rozbalíme archiv. V tom archivu bude adresář a tenhle adresář otevřený. Takže stáhnu si refactoring, potržím to assignment.zip, rozbalím to, z toho bude adresář a refactoring, potržím to assignment a já si udělám to, že ve idei kliknu open, jdu do downloads a najdu tenhle repozitář. Refactoring.assignment. Kliknu open a kliknu this window. Tak, vy to, co už máte, tak zkuste prozkoumat, o čem je ten projekt a pobavíme se o tom teď za chvilku. Já si mezi tím otevřu pomyslem. Да, все, уже теперь надо просто открыть эту папку нужно. Тут же dependency есть. Его как новое?
Да, просто так, просто открыть все, как папку. Разофировала? Так что, мама то? Жигеня, вы чего это проект? А ты пишешь, ты не жадно вымогу на том эскира, ты говоришь, что сейчас вы будете проект. А ты уже ставлю. Да? Да. Короче? Не, не могу. На модуле. Ты открой папку просто, чтобы у тебя была возможность открывать все. Вот так. Это, смотри, вот так. Тебе нужно открыть на уровне вот саму папку вот так. Нажать, открыть любую папку и ее название. Тебе никуда не надо проваливаться. Окей. Trust Project. This window. Все, а ты теперь можешь открывать. Видишь, тебе можно. Вот он POM файл с RC. А ты его теперь, тебе не обязательно именно прям точный путь. Тебе просто папку нужно открыть с этим файлом. Спасибо. Тихо, только не спит. Он сейчас идеально стоит. Ано. Configuration. Смотри, мы вот, допустим, мы тестировщики. Мы должны вот этот пакет не сами будем готовить. Нам будут кто-то давать. Каждый раз новый пакет, да, давать? Тебе нужно написать тесты. Ну, по идее, в теории, ну, как бы. Ну, извините, это учебный проект. Что я в том проекте? Это именовано. Эски. Эски пописано. Как это сиди мамы? Так, это помогло на то конфигурейшн, перенеси, да. Обсахуя някий статицку промену из деба, которая наставлена на фолс. Pak další je co? Mail třeba, jo? Něco, co reprezentuje e-mail, jo? Má to IDčko, má to tu, to znamená, komu to posíláme, subject, jestli to je už posláno nebo ne, body, tělo mailu. Pak máme DB manager, který obsahuje logiku pro manipulaci s mailama. Často manažer se používá jako vrstva mezi klientem a databázi třeba. Takže náš DB manažer by reprezentoval jakousi mailovou databázi. A pak další máme mail helper. A mail helper obsahuje dvě metody. Které se jmenují create and send mail a další metoda send mail. Jaký máte z toho dojem? Skvělý. Jenom psát testy, k čemu byla taková aplikace? Můžu vás zapastavit? Mě to svobodně. Třeba. Posílat maily ze Java, nechcete používat jako všichni ostatní lidi mailové klienty, co už existují, a chcete napsat svýho, používat večer posílání mailu. Třeba napsat svému učiteli. Je to, tak píše se, že to je refactoring a testy. A je na to dobrý důvod, proč to je refactoring a testy. Co je refactoring? Dobrý, tak změna kodu. Polymorphismus? To není úplně tam, to je spíš k objektu, k OOPčku. Polymorphismus, někde něco říkal dalšího o refaktoringu? Tak, aby se to dělalo, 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 aby se to děl
a předělávání kodu s cílem to zlepšit. Ano. Je to tak, refaktoring děláme docela často. Proč? Refaktoring je o zlepšení kvality kodu, o zlepšení dalších charakteristik toho kodu a občas, i když děláte opravdu nějaké chyby, tak uděláte refaktoring. Prostě přijdete na to, že je to tak blbě napsáno, že proto tam je ta chyba, protože je to blbě napsáno. No, chceme odeslat mail helper. Mám nějakou metodu create and send mail, co bych tady mohl testovat? Říkejte. Za prvé, co dělá tato metoda? Vytvoří objekt mail, nastaví nějaké proměny, uloží to pomocí metody save mail v DB manažeru a pak udělá něco wow prostě. Configuration is debug, new thread, send mail a tak dále a tak dále. To dělá ošklivé věci. V podstatě. Mně se to moc nelíbí. proč se mi to nelíbí? Protože to vytvoří nový vlák, no? A budeme mít problém jako testovat, co se na něm děje? To je velká pravda, to nevím, k tomu jsme se ani předchozím cvičení nedostali. Ano, v okamžiku, kdy vytvořím nové vlákno a v novém vlákně dělám něco, tak pak se velmi testují výsledky z toho jiného vlákna. Ale to je jako ještě půl problém. Ten název té metody už je takový trošku špatný. O čem jsme se bavili? Unit test by měl zaměřit se na nějakou jednu část toho kodu, nějakou jednotku. Co to je, jaké jsou ty jednotky v té metodě? Logika vytvoření mailu a pak ještě poslání, což je už prostě od sebe špatně. Já kdybych chtěl tohle testovat, tak měl bych testovat více věci na jednu, což já nechci. To není dobře. Takže první krokem, co budeme dělat, tak to je rozdělení téhle metody na nějaké dvě metody, aby jsme dokázali s tím trošku rozumně pracovat a to nějakým způsobem testovat. Ale první řady nepíšeme co? Tak napíšeme test nějaký, že by? Jdu na to, generate test, mail helper test. Mail helper, create and send mail a začnu tady psát parametry. Takže k tomu to pošlu. Generate parametry na kanáši. Pošlu to. Generate. A to napíšeme znak. Get obrázek. Zvolujeme tečka.com. Direct na Silvestra. Tady body, já chci PlayStation 5 a Silvestra. Dá smysl? Nevím. No ono zas u vás v Čechách se dárky dávají, že na Vánoce. No, třeba na Ukrajině a Polsku, tak to funguje jinak. My dostáváme spíš ty dárky ne na Vánoce, ale na Silvestra, protože Vánoce máme až 7. ledna, což je o 7 dní později než Silvestr. A všichni se těší na Silvestr, takže dostanou dárky na Silvestra. A u nás nenosí dárky Ježíše, ale nosí to dědeček Mrázek. Ale máte to na jiných gregoriánských kalendářích. Ale to ještě bude zimňácký, protože... Nevím, je to o něco 14 dní posunuté. No, to jsou nějakou dvojná, které si tím, jak zvrátil Takže proto píšeme dopisy dědečku Mrazu. Říkáme, co chceme. No. A je příklad toho, jak jsem to napsal.
doufám, že nikoho to je to takový trošku kulturní úvod do jiné země. Nevím, jestli se vám to úplně chtělo, ale dostali se to do toho. Co s tím? Takže mám takový test, a co bych měl pak kontrolovat? A nějaký assertions bych chtěl napsat, ale nevím, prostě nevím, co bych, asi bych chtěl napsat něco jako new type manager, není mi nějaký email s nevím jakým IDčkem a zkontrolovat, že nějakým způsobem vypadá. Jo, což není vůbec hezké. Já zatím po provedení téhle metody nedokážu zkontrolovat nic, protože nemám přístup ani k DB manažeru, nemám přístup ani k tomu mailu, který se poslal. Tak zatím si tady nedokážu zkontrolovat nic. Ideálně bych chtěl to, že napíšu tady něco jako DB manažer, find mail s ID 1, mail, saved mail. A já bych chtěl psát následující věci: assertions, assert, not now, save mail, assertions, assert, false, save mail is sent. No. Je to nějaký základ, co bych chtěl zkontrolovat po tom, co udělám, create and send mail. Já chci zkontrolovat, že můj mail je v databázi a že ještě není poslány, nebo pak bych dokázal ještě kontrolovat další věci. A to jsou assertions, assert equals, že ten mail, co se uložil do databázy, tak má správního adresáta. Takže tady píšu save mail, get to, no, že poslal jsem to na správnou adresu. No, ale tohle zatím není možný. Není to možný, proč? Protože mail helper je blbě napsaný, tak pojďme si to zlepšovat. První věc, kterou chci řešit, tohle není hezký. Vytvářet nový DB manažer po každý, když chci poslat mail, to je špatně. Proto první věc, co uděláme, tak řekneme, že v třídě mail helper bude svůj vlastní DB manažer. Jo, uděláme private final DB manager a nastavíme toho manažera v konstruktoru, takže jdeme to. Public mail helper, DB manager, this DB manager. Jo. To je první věc, kterou jsem udělal, takže když vytvářím mail helper, vytvořím i nějak, přijímám jako parametr konstruktoru DB manažera. No, a teď já nechci už používat nově vytvořený DB manažer. Já chci používat ten DB manažer, který mám jako proměnu. Proč to svítí červený? Protože tahle metoda je statická. Statická metoda dokáže přistoupit na instance objektu. Nevidím důvod, proč by tahle metoda měla být statická. Bum. Odmážeme static. Teď je to už v pořádku. Teď já s pomocí DB manažeru dokážu ten mail uložit. Hezky. Co dalšího mě tady vadí? No, vadí mě vlastně to, že dělá to více věcí na jedno. Říká to create and send mail. Nechci. Já chci create mail, dáme to. No. Dobrý, a kde pak uděláme odesílání? No, zatím to dáme do jiné metody, která bude dělat odesílání mailu. Takže na vstupu dostane nějaký mail a tam je taková, je, a
ale s trošku jiným parametrem, argumentem. My uděláme rad stavbu nad tou existující metodou a uděláme send mail, která z toho bere mail a posíláme je. Nic jiného nedělá. Tak, takže my jsme zjednodušili tu naši metodu create and send mail jenom na create mail. OK. Co bych chtěl tady ještě přidat? No, asi bych chtěl mít možnost naspecifikovat mail ID, si to dává smysl. No. Tak přidám mail ID do parametrů té naší metody a řeknu mail set mail ID, mail ID. A zavolám DB manager save mail. OK. Proč mi to takový mail vrací void? Dává to smysl? Moc ne. Očekával bych, že mi to takový mail nejenom to vytvořit a odložit, ale to ještě i vrátit. Takže co udělám já? Vrátím ten mail na konci této metody. OK, takže naše metoda se zjednodušila. O něco. Pojďme se vrátit k testu a podívat se, jestli dokážeme to otestovat. No, aby jsme to otestovali, tak musíme trochu.